Labe v centru Špindlerova mlýna kolem půlnoci. Labem tady ve Špindlerově mlýně v noci z pátka na sobotu protékalo až 50 metrů krychlových vody. Běžný průtok přitom ještě před týdnem byl kolem 1 metru krychlového. Hoteliéři jsou s námi v neustálém kontaktu, jsou opravdu bdělí, jsou v pohotovosti a doufám, že ta evakuace přímo nebude. V západní části Jizerských hor pršelo v noci víc, než předpovídali prognózy. Zvlášť hladina Smědé výrazně stoupla. A tady můžete vidět v praxi, co způsobí ta protipovodňová stěna. Tuhle protipovodňovou stěnu postavili hasiči v pátek okolo poledne a ta řeka Smědá je daleko za tou protipovodňovou stěnou. Hasiči tady ale teď přečerpávají vodu z místního potoka a snaží se zabránit tomu, aby se voda ze Smědé rozlila sem. Paradoxně na jedné straně Jizerský hor nám velmi intenzivně prší a to nám teče právě sem do Frýdlantského výběžku a na druhé straně Jizerský hor, ať to byla Rokytnice, ať to byl Jablonec nad Jizerou, Tanvaldsko, Desná a tato místa, tak tam jsme měli obrovské množství spadlých stromů, zlomených stromů. V Mikulovicích na Jeseňsku začala voda kolem 3 hodiny ranní zaplavovat domy. My jsme opakovaně informovali občany v těch nejohroženějších místech, že můžou využít nabídku našeho sboru jednotky dobrovolných hasičů k evakuaci a přemístění z ohrožených domů vodou do místní Sokolovny, kde je zřízeno krizové centrum pro dočasné ubytování takto postižených osob, ale prozatím všichni se trvávají ve svých domovech. A voda stoupala i v jižních Čechách. V Benešově nad Černou na Českokrumlovsku se voda v nočních a následně i ranních hodinách začala přibližovat k rodinným domům. Komplikace související s dešti pocítili i lidé v metropoli. Do stanice metra Muzeum začala prosakovat voda a dopravní podnik musel uzavřít vstup do trasy C. Stanice v současnosti prochází opravou stropní desky.